Že někteří z vás asi pravděpodobně nás s Verčou neznáte. Zvedněte ruce, kdo jste nikdy neslyšeli příběh toho, co Bůh udělal v našem životě. Jo, je to poměrně hodně lidí, tak půlka, necelá. Já dneska chci říct část svědectví a část slova, který Bůh mi dal do srdce, který mám dneska říct. A chci ti říct to, že dneska řada lidí, která tu je, tak nepřišla náhodou, ale je to Duch Svatý, který tě přivedl, protože Duch Svatý ti chce říct něco velmi konkrétního. A to něco konkrétního je to, že i když můžeš procházet jakýmkoliv problémem a jakoukoliv těžkostí, tak je tady Bůh, který je větší než tvůj problém. Je tady Bůh, který je větší než tvoje těžkosti. A nám se někdy těžkosti a okolnosti našeho života nelíbí. A byli bychom rádi, kdyby Bůh je vyřešil. Ale Bůh mnohdy nás vede skrze vrcholy a údolí a potom je zase vrchol a zase údolí a je moment, kdy se radujeme, je moment, kdy pláčeme a zase je moment, kdy se radujeme a zase, kdy pláčeme. A když se podíváš, já nevím přesně, jak se to jmenuje, ale když máš přístroj, který snímá srdce, tak vidíš pohyb. A v moment, kdy se ten přístroj vlastně má rovinu, tak to znamená, že to srdce se zastavilo. A když tvůj život jde tímhletím směrem, kdy Bůh tě nechává procházet údolím a vrcholama, tak je to důkazem toho, že v tvém životě je Ježíš živej. Protože každá fáze má svůj důvod a každá fáze má určitý záměr, kterým Bůh tě chce provést. Kdyby v mém životě nebyly údolí, kdy jsem brečel, a kdyby nebyly údolí, kde jsem volal na Boha v pláči a nevěděl jsem, co budu dělat druhý den, tak dneska bychom se takhle nepotkali. Protože byl v mém životě moment, kdy jsem přišel domů, přišel jsem za mamkou a řekl jsem, že jdu skočit na koleje, když mi bylo 17. Byl moment, kdy jsem brečel a říkal jsem Bohu, protože jsem vyrostl v náboženském prostředí, kde lidi ale reálně Boha neznali, ale mluvili o něm, tak jsem věděl, že Bible je reálná a že Bůh existuje. A říkal jsem Bohu, když ty zasáhneš v mém životě, tak já ti dám svůj život. Vzpomínám si, že asi ve 12 letech se stala v rodině taková prostě těžká situace. A já jsem brečel a řekl jsem, Bože, já vůbec nevím, kdo jsi. Ale když mi ukážeš to, kdo jsi, tak já ti odevzdám svůj život. A řekl jsem mu, já netuším vůbec, kdo jsi. A když uběhl určitý čas, tak moje puberta, nebo období od 15 do 18 let, byla úplná katastrofa. Bylo to období, kdy jsem brečel, protože nikdo mě nechápal, nikdo mi nerozuměl. Bylo to období, kdy jsem i mluvil s Bohem a říkal jsem mu, že nemám nikoho, kdo by mi rozuměl. A nevěděl jsem to, že přijde čas, kdy Bůh do těch věcí přijde a zasáhne. Byl jsem vlastně v takové rebelii a v takovém stavu, že jsem nedodělal ani střední školu. Prostě v polovině třeťáku jsem se zbalil a řekl jsem, že už nebudu chodit do školy. A po určitých okolnostech, po určitým čase, kdy já jsem vlastně jenom válčil o to, abych si nevzal život během období puberty, tak Bůh to udělal tak, že naprostým zázrakem nás v mých 19 letech odstěhoval do Španělska na Tenerife. A já ti řeknu zpětně, bylo to to nejlepší, co Bůh mohl udělat. Někdy, aby si pochopil to, co Bůh s tebou chce dělat, Bůh potřebuje změnit místo, kde jsi a změnit tvoje prostředí, aby si viděl věci z jiné perspektivy. Protože já jsem byl obklopený lidma, kteří byli svědkové Jehovy, a i když mi mluvili o Bohu, tak v moment, kdy mi mluvili z Bible a říkali, co bych měl dělat, tak to bylo, když vezmeš kladivo a bušíš a bušíš a mě bylo hůř a bylo mi hůř. Protože mi prezentovali Boha, o kterým mluvili jako teologové, ale vůbec nevěděli, o kom mluví.
a neukázali mi, neprezentovali mi reálnou boží moc, která zasahuje lidský život. A řeknu ti, když ty jsi součástí náboženství a náboženství na tebe dá určitý závaží, tak je to velmi těžký. A mě vlastně to náboženský závaží celou tu situaci ještě stížilo a zhoršilo. My když jsme přijeli na Tenerife, tak já jsem byl aktivní u svědků, takže když vidíš prostě svědky, kteří někde stojí a rozdávají prostě časopisy, tak já jsem byl jeden z nich. A dělal jsem to, protože mi bylo řečeno, že když to budu dělat, tak Bůh mě bude milovat. A po určitý době jsem se naštval a přišel jsem domů a řekl jsem Bohu, víš co, dneska bych to už neřekl, protože lidi mi říkají, že to bylo velmi drzý. Já vím, že někteří ten příběh znáte, ale to v rychlosti projdu, zopakuju to. Já jsem přišel domů a řekl jsem Bohu, já ti dávám jeden den na to, aby si mi ukázal to, že mě miluješ. A řekl jsem, zítra už se mnou nepočítej. A ten den já jsem počkal, až můj brácha s mamkou usnuli a vzal jsem si Bibli do ruky. A když jsem začal číst Evangelia, tak v moment, když jsem četl Evangelium Marka, tak se mě Bůh zeptal. Četl jsem a nerozuměl jsem vůbec nic. A Bůh se mě zeptal, Danieli, ty rozumíš tomu, co čteš? A v ten moment mě to překvapilo, protože to bylo poprvé, kdy jsem věděl, že slyším Boží hlas. A byl jsem součástí náboženství, který říká, že Bůh už nemluví. Takže když jsem se potom sdílel s ostatníma, že Bůh ke mně promluvil, tak se mi vysmáli. A mimo to, že ke mně promluvil, tak ten stejný den mě ještě uzdravil. Ale tomu se taky vysmáli. A já jsem se dostal do situace, kdy jsem hledal to, kým Bůh reálně je. Byl jsem tam, ale hledal jsem to, kým Bůh reálně je. A během jednoho roku Bůh ke mně mluvil, když jsem byl doma, četl jsem Bibli, a ukázal mi, že jestli chci chodit s ním jako se svým otcem, tak nemůžu jiným způsobem přijít k němu, než skrze jednu jedinou cestu, a to je Ježíš. Ne skrze organizaci svědků, ale jenom skrze Ježíše. A asi po necelém roce já jsem přijal Ježíše do srdce a prožil jsem znovuzrození a bylo tak silný, že já jsem od toho momentu věděl to, že Bůh mě miluje a že mě přijal jako svý dítě. Zavřel jsem se v koupelně a tam jsem celou hodinu brečel, protože jsem nechápal, jak Bůh mě může mít takhle rád. A když jsem se obrátil k Ježíši, tak jsem začal chodit do církve na Tenerife. Byla to krásná letniční církev, podobně velká, jako je tahle. A viděl jsem to, že Bůh jednal, dělal zázraky, uzdravil mýho bráchu. Poprvé, když jsme tam byli, tak uzdravil mýho bráchu. A viděl jsem to, že Bůh tam nějakým způsobem jedná. Ale nevyřešilo se to, co já jsem řešil ve svém srdci, a to bylo to, že jsem chtěl vědět, že Bůh je reálný. Trvalo dalších 5 nebo 6 let, kdy já jsem znova upadl vlastně do deprese a byl jsem doma zavřený a nedokázal jsem vyjít ani z bytu, protože ďábel mi řekl, že když vyjdu z bytu, tak mě zabije. A já jsem tomu uvěřil. A byl jsem 3 měsíce zavřený doma v bytě a nemohl jsem vyjít ani na nákup, protože jsem měl strach, že když vyjdu, tak mě ďábel zabije. Ale víš, proč tohleto všechno jsem prošel a proč to bylo? Protože moje srdce nebylo plně u Boha. A já jsem dělal věci, které jsem věděl, že nemám dělat. Po určitý době, když jsem prošel tímhletím, tak při jedné situaci doma ďábel se mě snažil zabít a skoro se mu to povedlo. A vzpomínám si, že v tom období Bůh za mnou poslal jednoho kamaráda pastora na Tenerife. A protože já jsem prostě nemohl jít někam do sboru kvůli těm úzkostem, který jsem měl, tak on přijel autem k našemu bytu, já jsem si sedl k němu do auta a on mi říká, Dani, chci ti říct jednu věc, kterou mi Bůh ukázal. Já vím, že ty teď nevidíš naději, ale přijde čas, kdy Bůh všechno změní. A já jsem si říkal, ty vůbec nevíš, o čem mluvíš.
ty vůbec nevíš o tom, co já prožívám. A on mi řekl, jednou si vzpomeneš na to, co jsem ti řekl, že Bůh všechno změní. A Bůh skrze řadu okolností, skrze prorocký slova, který mi dal, udělal zázrak. Bůh to změnil a změnil to v moment, kdy já jsem Bohu řekl to, že ho chci poznat jako tátu. A potom, co jsem Bohu řekl, že ho chci poznat jako tátu, začala série jako lavina zázraků. Jako lavina věcí, které Bůh začal dělat. A Bůh mi řekl, poznáš mě jako tátu, jako svého otce, ale bude tě to stát všechno, protože já o tebe budu vyžadovat úplně všechno. A řekl mi, ta cesta nebude vůbec jednoduchá. A taky nebyla jednoduchá. Bůh mi řekl, že se mám přestěhovat na jiné místo a v období, který pro mě bylo velmi těžký, kdy jsem neměl vůbec nic, tak jsem jednou šel po ulici a Bůh ke mně promluvil a řekl mi, Danieli, přijde den, kdy tě pošlu zpátky do České republiky a tam budeš vyprávět o všem, co udělám na Tenerife a co jsem pro tebe udělal. A řekl mi, až tam přijedeš, tak ti dám poznat tvoji manželku. Jak jste viděli, tak to, co mi Bůh řekl, Bůh i naplnil. Moje manželka je dneska tady. A tehdy v tom slově mi Bůh řekl, ten den, kdy do Česka přijedeš, tak ti dám poznat tvoji manželku. Ten den, kdy jsem přijel, jsme se s mojí manželkou poznali. Nicméně víc jak půlka tohle svědectví znáte, ale na to svědectví navážu slovem, který mi Bůh dal na srdce. Když jsem procházel určitýma věcma, určitým procesem, tak mě to stálo mnoho slz. A když mi Bůh řekl to, že s ním budu kráčet jako s tátou, tak jsem neměl představu o tom, co to obnáší s Ježíšem chodit. Neměl jsem představu. A pak jsem zjistil, že vlastně je to jako když jdeš a procházíš procesem, kdy jedna ruka Boha tě formuje, až to někdy bolí, a druhá tě hladí a říká ti, že tě Bůh miluje, aby ty ten proces vydržel. A tu jsou lidi, který Bůh přivedl, který prochází velmi těžkým procesem. Tu jsou dokonce lidi, který Bůh přivedl, který před tímhletím setkáním, než sem přišli, tak zvažovali to, že spáchají sebevraždu. Minimálně je to jeden konkrétní člověk. Ale já ti chci říct, uprostřed tvýho procesu a uprostřed toho, co Bůh dělá, tu máš někoho, kdo tě drží za ruku. Když já jsem šel a brečel jsem, tak jsem jednou byl sám takhle ve sboru a seděl jsem a říkám, tati, víš co, já bych tě chtěl obejmout jako svýho tátu. A když jsem takhle seděl, tak jsem si představil to, že Bůh jako můj táta je se mnou a já jsem dal takhle ruce a normálně fyzicky se mi takhle zvedl, že ho objímám. A v moment, když jsem takhle zvedl ruce, tak jsem si představoval v duchu, že prostě jsem s ním a že ho objímám a že ho držím. A brečel jsem mu na rameni. To jsem si představoval. A uběhly 3 týdny, kdy Bůh poslal do toho sboru, kde jsem tehdy byl, mýho aktuálního pastora. A ten, když měl slovo, tak se potom začal modlit za druhý lidi. A když se modlil, tak za mnou přišel, postavil se přede mě a s pláčem v očích položil mikrofon a objal mě. A tím obětím mě držel asi minutu. A on mě držel v obětí a brečel a potom mi řekl, i kdyby tě opustil tvůj otec a matka, tak Bůh si tě k sobě vždycky přivine. A řekl mi, Bůh mi ukázal to, že ti mám vzkázat obětí, o který ty jsi řekl. Tak ti chci říct,
vidíš, jak je Bůh osobní a jak je reálný. Když ty procházíš problémama, když procházíš tvým vlastním procesem s Bohem. Při jiný příležitosti v to stejné období jsem byl sám takhle v církvi. A neříkám to proto, abych na to upozornil, aby si viděl velikost Boží lásky. Jsem byl takhle sám v církvi a po nocích jsem se modlil. A modlil jsem se za to, aby mi Bůh dal konkrétní odpověď a ta nepřicházela. A víš co, mnohokrát, když chodíš s Bohem, tak se ho ptáš na konkrétní odpověď a ona jaksi nepřichází. A v ten moment přijde ďábel a řekne ti, víš, proč nepřichází odpověď? Protože Bůh na tebe zapomněl. On ti řekne, protože Bůh se o tebe nestará. A já ti chci říct jednu věc. Ďábel říká všem to stejný. Když se zeptáš křesťanů v Brazílii, tak ti řeknou, že ďábel jim říká to stejný, jako když se jich zeptáš v Kanadě. A v Kanadě ďábel říká to stejný, co říká křesťanům v Česku. Protože on není nijak originální. On vždycky ti řekne to, že tě Bůh nemá rád. To, že jsi špatnej moc pro Boha. To, že jsi nepoužitelný. To, že nejsi pro Boha důležitý. A v moment, když jsem takhle poznával Boha a ďábel na mě útočil s těhle těma myšlenkama, tak já jsem Boha prosil o konkrétní odpověď. Ale hával jsem si ve sboru na zem. A plakal jsem před Bohem a říkal jsem mu, že toužím po konkrétní odpovědi. A ta odpověď nepřicházela. A v ten moment přišla myšlenka a řekla mi, ty jsi zhřešil, proto ti Bůh neodpovídá. A já říkám, jak jsem zhřešil? A tak jsem se modlil dál. A jeden den jsem se trošku naštval a udělal jsem to, že jsem si zul boty a řekl jsem Bohu, když ty mi neodpovíš, tak není nikdo, kdo mě by mohl pomoct. A ležel jsem na zemi a měl jsem zutý boty. A víš co? Pořád jsem nic necítil. Pořád ke mně Bůh nemluvil a pořád jsem tu odpověď neměl. A po nějaký chvíli, nebo po pár dnech, mě jeden brácha pozval do restaurace na prostě, aby jsme se setkali ještě s jiným bráchou. A když jsme tam seděli, tak oni se bavili spolu mezi sebou a já jsem tam seděl ve smutku, protože Bůh mi neodpovídá. A v ten moment se stalo to, že jeden z těch bráchů jsem viděl, jak se mu nalívají oči slzama a podíval se na mě a on mi říká, Dani, ty když jsi sám v církvi, ty máš ve zvyku si zouvat boty. A já říkám, proč se na to ptáš? A on mi říká, protože teď zatímco se bavím s Adriánem, tak Bůh mi ukázal to, že ty když jsi sám v církvi, tak ty si před Bohem zouváš boty. A Bůh ti říká, nedělej to jenom někdy, ale dělej to vždycky, protože mně se líbí postoj tvýho srdce. Ale co ti na tom chci říct? Bůh mi řekl, mně se líbí postoj tvýho srdce, ale ďábel mi říkal to, že nejsem pro Boha důležitý. Ďábel mi říkal to, že Bůh mi nechce odpovědět. A vždycky, když Bůh má nějaký plán, tak ďábel se ho snaží přerušit. Podívej se do příběhu Mojžíše. Podívej se do příběhu Josefa. Každý člověk, aby vykonal to, k čemu byl Bohem povolaný, musel projít procesem. A Mojžíš byl v situaci, kdy jeho máma ho poslala vlastně na řeku a ona musela pustit svého syna a neměla absolutně pod kontrolou to, co se stane. A jenom Boží moc a jenom Bůh způsobil to, že se Mojžíš vrátil zpátky do rukou. A k tomu ti chci říct jednu věc, kterou mi Bůh ukázal, když jsme jeli po cestě sem. Jsme poslouchali s Verčou chvály v autě a já jsem začal u toho skoro brečet, protože Bůh mi ukázal ten příběh Mojžíše, jak máma ho pustila na vodu. A Bůh mi řekl, dneska přijdou rodiče dětí, kdy ty rodiče museli ty děti pustit podobně jako Mojžíše ta máma.
A Bůh mi řekl, vyřiď těm konkrétním lidem, že ty nemáš pod kontrolou to, co já udělám nebo co udělám s tvým dítětem, ale já ti ho přivedu zpátky do ruku. Já nevím, pro koho to je. Ale Bůh mi řekl, nech Mojžíše, aby plaval po řece, protože já se postarám o to, abych ti ho vrátil do rukou. Když ty dáš svoje dítě a položíš ho v důvěře Bohu, tak Bůh ti říká, ty si myslíš, že já nejsem schopný ti ho přivést zpátky? Protože Bůh vždycky se postará, aby jeho záměr se vrátil zpátky tam, kde má být. Proto ti opakuju, pamatuj si, že tvoje dítě, když ty ho položíš na tu řeku a to dítě plave, Bůh se postará, aby se vrátilo zpátky. Že nemáš kontrolu nad tím dítětem, je to těžký. Ona ho taky neměla pod kontrolou. Ale Bůh se postará, aby se vrátilo zpátky. A já vím, že mi to Bůh řekl, když jsme jeli v autě. Že to mám vzkázat konkrétním lidem. Protože řeknu ti, jedna z nejtěžších věcí je to, když Bůh má něco v plánu a Bůh po tobě chce, aby ty si něco pustil. A my mnohdy ty věci držíme a držíme a držíme. A vlastně tím bráníme Bohu to, aby Bůh mohl jednat. Proto předtím, než Bůh něco dělá, tak on k tobě přistoupí a chce, aby ty si pokládal věci na oltář. A řekne ti, pojď, vezmeme tvýho syna, který je mimo tvůj domov, a položíme ho jako Izáka společně teďkonc na oltář. Protože tvoje děti jsou stělesněný Boží záměr a Bůh nepotřebuje, aby ty ty věci držel. Bůh nepotřebuje, aby ty si kontroloval, držel věci, které on pevně drží ve svých rukou. A chci ti říct, že v době, kdy Bůh mě připravil na konkrétní věci, tak v moment, kdy Bůh začal určitou přípravu, tak největší rány jsem dostal od lidí, kteří byli kolem mě. A jednou moje mamka, ona se pravidelně modlila a říkala, Bože, proč ty dovoluješ to, aby vlastně Dani byl terčem jakoby pro druhý lidi? A nechápala to. A tohle to říkám znova kvůli konkrétním lidem, kteří jsou tady. A nechápala to. A jeden den jsme byli v církvi a já jsem byl s jinou sestrou v takové místnosti a připravovali jsme nějaké věci na dětskou školku. Byli jsme tam a ona říká, já pustím jednu přednášku, jedno slovo. A to slovo se jmenovalo Ježíš z masa a kostí. A ta přednáška, nebo to slovo, mluvilo na téma, že Marie viděla svého syna Ježíše nejenom jako spasitele světa, ale normálně obyčejně jako matka jakýkoliv jiný dítě. A já se ti zeptám, myslíš si, že pro Marii bylo příjemné sledovat to, co druhý lidi dělali Ježíši? Dokážeš si představit, že Bůh ti řekne, že požehnaný plod tvýho lůna a dá ti dítě, který bude bičovaný? A dá ti dítě, který bude procházet procesem? A tehdy, když jsme poslouchali to slovo v církvi, tak ten kazatel mluvil na tohle téma, že čím musela projít Marie, když viděla to, co vlastně dělal Ježíši. A v ten moment otevřela dveře moje mamka a říká, víte, co mi teď Bůh ukazoval, když jsem byla v kuchyni? Že stejně jako Marie musela vydržet to, co dělal Ježíši, tak já to musím vydržet s tebou.
A řekla mi, protože když jsem byla v kuchyni, tak mi Bůh řekl, že všechno, co se děje, přinese svoje ovoce. A víš co? Já ti chci říct, neutíkej před tím, když tě Bůh vede nějakým procesem. Neutíkej předčasně před tím, když Bůh se sám chce oslavit na určitých věcech. Protože já jsem z toho Bůh chtěl utíct tolikrát. A jeden den jsem Bohu řekl, že už to prostě, že to nezvládnu, že se cítím unavený. A to svědectví o tom, jak mi zavolala ta žena, to znáte asi pravděpodobně. Já jsem byl v církvi a říkám Bohu, tati, já ti chci sloužit a miluji tě, ale jsem unavený a nevím, jak dál. A za 2 hodiny, když jsem šel ven se projít, tady mi zvoní telefon a zpráva na Facebooku. Cink. Podívám se a tam je napsaný, ahoj Danieli, můžu s tebou mluvit? Já říkám, můžeme spolu mluvit, ale vůbec tě neznám. A ta žena mi říká, já ti zavolám, můžu? Říkám, zavolej. Zvedla telefon, zavolala mi a říká mi, já jsem dneska odpoledne se modlila a Bůh mi řekl přesně tohle. Řekl mi, je jeden můj syn, který se cítí unavený a já ti pro něj dám vzkaz. A ona mi řekla, Bůh mi tohle to řekl, ale já jsem nevěděla, pro koho ten vzkaz je. A potom jsem přišla na Facebook a uviděla jsem tvoji fotku. A v ten moment, když jsem tu fotku viděla, tak mi Bůh řekl, to je on. Tak mi řekla, tak ti píšu. A řekla mi, Bůh mi řekl, že ty dneska odpoledne si mu řekl to, že se cítíš unavený. A já ti mám vzkázat to, že unavený neznamená být poražený. A bylo zajímavé, že několik dní předtím já jsem se modlil a říkám Bohu, co mám dělat. A v ten moment, když jsem se Boha ptal, co mám dělat, tak jsem slyšel, jak Bůh mi španělsky říká. Levantate, levantate. To znamená, zvedni se. A já říkám Bohu, víš co, Bože? Zvedni mě. A Bůh mi řekl, ty se zvedni. Protože v moment, kdy ty se zvedneš, tak já se zvednu s tebou. A v moment, kdy ty vykročíš, tak já vykročím s tebou. A v ten moment, když mi říkal levantate, zvedni se, tak já jsem dělal jako, že neslyším. A říkal jsem Bohu, ještě mi řekni, co mám dělat. A ona mi řekla, unavený neznamená být poražený. A říká, Bůh ti říká, ty jsi Boží voják, levantate, zvedni se. A zopakovala mi to znova. Protože s Bohem je to tak, že my někdy prostě jsme jakoby dole a čekáme na to, až Bůh něco udělá. A on mnohdy udělá. Ale Bůh ti říká, když ty jsi dole a nechce se ti, levantate, zvedni se. Protože v ten moment, když ty se zvedneš, tak ty otevřeš Bohu prostor, aby on tě mohl vyvést z té situace ven. Když ty se zvedneš tím způsobem, ne, že budeš řešit věci na sílu, ale zvedneš se tak, že tě nezastaví tvoje problémy o to, aby si se modlil. Tak, aby tě nezastavili tvoje problémy od toho, aby ty si se postil. Aby tě nezastavili od toho, aby si se modlil třeba v noci, když tě Bůh k tomu volá. Protože v tom je řešení toho, co Bůh chce dělat. Ale mnohdy prostě ďábel přijde a řekne ti, víš co, to nemá cenu. Nemá to smysl. A víš co, mě Bůh řekl to, že to smysl má. A když byl rok ještě 2016 nebo 17, tak jsem byl doma, ležel jsem na posteli a skoro jsem umíral a ďábel mi říkal, že to nemá smysl. A dneska se probudím. A když se ráno probudím, tak se probudím vedle svojí dcery, která se na mě směje. Rozumíš tomu, že ďábel je lhář?
Protože ďábel ti řekne něco, ale už ti neřekne ty požehnání, které Bůh má připravený. A já jsem byl velmi blízko od toho, abych zabil třeba sám sebe. A chci ti říct to, že když nás Bůh vedl tímhle tím procesem, já jsem velmi vděčný za to, že jsem byl na Tenerife a jsem stále obklopený i lidma, kteří mají s Bohem opravdu intimní vztah. Že jsem obklopený lidma, kteří mi v 9 večer zavolají a řeknou, hele, jdeme se modlit na kopec. Jdeme se modlit na kopec. A druhý den třeba některý lidi jdou do práce. A my jdeme, potkáme se na kopci a víš co, ty jdeš na ten kopec a ty se ani nezačneš modlit a cítíš Boží přítomnost už na tom kopci. Protože Bůh tam na tebe čeká. A někdy jdeme a jdeme se modlit třeba přes noc a prostě třeba v 10 začneme a vracíme se domů v 5 ráno. A víš, co tam Bůh na tom kopci dělá? Takže prožíváš to, co si dokážeš představit, co zažívali lidi jako Mojžíš, když byli nahoře. Bůh tam opravdu jedná. A když jsme procházeli všema těhle těma věcma, tak já jsem jednou se modlil, byl jsem sám a řekl jsem Bohu, tati, dej mi jednoho člověka podle tvýho srdce, který bude se mnou kráčet jako můj přítel. Bylo to asi v roce 2017 nebo 2018, ještě než jsem poznal Verču. A pár dní potom jsem seděl před církví a Bůh mi říká, podívej se před sebe. A když jsem se podíval, tak tam šel mladý kluk a já jsem ho viděl z dálky. Bůh mi říká, vstaň a jdi za ním. A když jsem vstal a šel jsem za ním, tak jsme se dali do řeči, já jsem za ním chodil, protože nikdy předtím jsem ho neoslovil. Za měsíce, když jsem byl v církvi, tak jsem ani jednou s ním nemluvil. A najednou, když Boha prosím o to, aby mi dal přítele podle jeho srdce, tak mi ukáže na úplně cizího kluka. A je zajímavý to, že tenhle kluk byl 3 měsíce obrácený k Bohu a jeho vlastní rodina mu říkala, víš co, ty jsi se nezměnil, ty to jenom hraješ. A tohle ti chci říct kvůli konkrétním mladým lidem, kteří jsou dneska tady. Protože jednou, je to pár měsíců zpátky, jsem se díval na nějaký přenos Slova života z mládeže a když jsem se na to díval, tak mi Duch Svatý řekl, ta mládež tam je jiná. Protože tu jsou mladí lidi, kteří opravdu mají touhu jít za Bohem. A tu jsou lidi, kteří půjdou s Bohem a pro který Bůh má velký plán. No a co ti chci říct, že tehdy, když jsem Boha prosil toho přítele podle jeho srdce, tak Bůh mi neukázal na člověka, který je prostě v evangeliu třeba 30 let, 40 let, ale ukázal mi na kluka, který je v evangeliu 3 měsíce a jeho vlastní rodina mu říká, že ty jsi se nezměnil, ty to jenom hraješ. A sami byli s Bohem 30 let a nebyli skoro proměněni. A já jsem za ním šel a prostě utíkal jsem za ním. A nevěděl jsem, jak ho mám oslovit. V ten moment on se otočil ke mně a říká, ty se mnou asi chceš mluvit, že? Říkám, chci. My jsme vyšli ven z církve a on mi říká, ještě předtím, než mi něco řekneš, tak ti chci něco říct. My jsme byli s rodinou, která, jak ty víš, mě samotného odsuzuje. A seděli jsme u jednoho stolu. A když jsme u toho stolu seděli, tak ta rodina začala mluvit o tobě. To mi říká ten kluk. A říká, v ten moment, když se začali bavit, tak ti začali pomlouvat. A v ten moment mi Bůh řekl, vůbec se do toho nezapojuj, protože Daniel bude tvůj přítel po dobu, kdy bude v tomhle tom sboru a vy dva spolu budete kráčet. Řekl mu to ještě dřív, než mi ukázal to, že on je můj přítel pro ten čas. A chci ti říct to, že člověk podle Božího srdce je nikdy člověk, do kterého bys to vůbec neřekl. To asi si poznal už. Bůh nehledá totiž lidi, kteří jsou nějakým způsobem, jak to říct, že se na toho člověka podíváš
a prostě dělá dojem nějaký prostě svatosti. Samozřejmě by mělo být vidět ovoce. Ale Bůh miluje hlavně lidi, kteří jsou upřímní. A ty nemusíš mít strach před Bohem být upřímný. Nemusíš mít strach Bohu říct to, co máš v srdci, i když je to třeba negativní. Protože to tě přibližuje k Bohu. No a stalo se to, že s tímhletím kamarádem jsme opravdu byli jako přátelé pro ten čas a Bůh si to velmi použil. A chci ti říct jednu věc, tu jsou mladí lidi, kteří mají srdce podle Božího srdce. A já vnímám, že máte držet velmi pospolu, protože Bůh vás bude budovat. A mladí lidi, kteří tu jsou, nevím, kdo to konkrétně je, tak jsou tu mladí lidi, kteří, pro který Bůh má velmi konkrétní plán. Jako s námi s Verčou má určitý plán, tak i pro vás má plán a na závěr se chci za konkrétní lidi modlit. A abych pokračoval, tak po sérii různých svědectví a toho, co Bůh dělal, tak na té cestě nám ukázal, nebo mi ukázal to, že je opravdu reálný Bůh. A řeknu ti, není nic hezčího, než vědět to, že Bůh je s tebou. Není nic hezčího. Není nic hezčího, než to, když Bůh ti řekne, že ty jsi jeho láska a on tě miluje. Ale jedna věc, kterou Bůh ti chce říct, že on tě miluje, ale on taky potřebuje, aby ty si prožil plnost jeho lásky v tvém srdci. Protože v moment, kdy ty prožiješ plnost jeho lásky v tvém srdci, tak tebe to začne posouvat v tom plánu, který Bůh má. Protože víš, kolik je lidí, kteří chtějí Boha uctívat, chtějí ho chválit a necítí ve svém srdci skoro nic? Jsou lidi, kteří přijdou i do církve a říkají, proč necítím Boží lásku, proč nezažívám Boží přijetí. A to je velká zbraň i ďábla, kterou ďábel dokáže použít proti člověku, když nezažívá plnost Boží lásky ve svém srdci. Jsme takhle jednou s Verčou jeli do Holandska na školu pro evangelisty a byla tam jedna holčina, která, byli tam studenti školy a ta holčina byla očividně v hluboký depresi. Všichni se radovali, všichni se smáli a ona seděla a takhle koukala a přemýšlela. A já říkám Bohu, co s tou holkou je? A Bůh mi říká, její prarodiče byli dokonce vysoce postaveni jakoby v určitý organizaci křesťanský. A Bůh mi říká, víš, co jí je? Ona ví to, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby nikdo, kdo v něj uvěří, nezemřel, ale ona neví to, že já miluji konkrétně. A my nikdy jsme si vědomi toho, že Bůh miluje lidi kolem nás, ale nikdy máme problém s tím, že miluje nás konkrétně. A Bůh to, co ti dneska chce říct, je to, že problémy a okolnosti tvýho života nejsou odrazem jeho lásky vůči tobě. Protože Josef, kdyby si myslel, že je nemilovaný Bohem, tak by neprošel by tím časem ve vězení. A možná si myslel, že není milovaný Bohem. Ale kdyby ty si uvěřil tomu, že v moment, kdy ty si prostě v určitý fázi procesu, že Bůh tě nemiluje, tak to je něco, co Bůh nechce. Protože Mojžíš prošel určitýma věcma, Josef prošel určitýma věcma, Ježíš prošel, král David. A král David byl člověk podle Božího srdce. A vem si jenom to, co prožil se Saulem, jak ho Saul pronásledoval. Což pak Bůh neměl moc Saula vzít a rozmáčknout ho a odstranit ho, nebo něco udělat. Měl. Ale každý člověk, který je povolaný Bohem, má proces, který souvisí s tím povoláním. Jako každý David a miláček Boží mívá svýho Saula. A řeknu ti, já ve Španělsku jsem se setkal s lidmi, kteří mají takový svědectví.
toho, jak Bůh jednal a těžkosti, kterýma prošli a Bůh je vyvedl, že to je neskutečný. A právě na těch těžkých, komplikovaných situacích se Bůh oslavoval. A tak ti chci říct ještě jednu věc. Verčo, můžeš se jenom na momentík? Verča je trošku introvertní, ale ona sem půjde. Chci ti říct, podívej se teď na tenhle ten obrázek. Nevidíš. Tak před 7 rokama, když mi ďábel říkal to, že Bůh nemá plán a to, že se mnou není, tak mi zapomněl říct o tomhle. Zapomněl mi to říct. Možná o tom sám nevěděl. A chci ti říct, když ďábel za tebou chodí a říká ti, že Boží plán nemá smysl, tak mu nevěř. Protože tohle, co vidíš tady, je obrazem, který čeká tebe, když ty půjdeš s Bohem dopředu dál. Mimo to, že tu jsou mladí lidi, kterým Bůh chce dát rodinu, mimo to, že tu jsou lidi, kteří budou povolaní Bohem do služby, tak se podívej na tohleto. Když budeš přemýšlet nad tím, jestli věci mají význam nebo ne. Protože já sám jsem byl v situaci, která byla neřešitelná lidsky. Neřešitelná. A tohleto je důkaz Boží lásky. To, že Bůh je tvůj táta. A Bůh se chce radovat společně s tebou, s požehnání, který ti chce dát. Tak nenahrazuj to, co ti Bůh chce dát, nějakou náhražkou, která nemá smysl. Nepřijmej a neakceptuj náhražky, když ti Bůh chce dát to opravdový. Můžeš jít. Protože když Bůh zaslíbil Abrahamovi to, že bude mít Izáka, tak byl tlačený k tomu ve svém srdci, aby splodil Izmaela. A řeknu ti, střež se od toho, aby ty si měl Izmaela a vešel si do toho, co je Izmael, když Bůh má pro tebe Izáka. Protože to není lidská vůle, kterou Bůh chce naplnit v tvém životě, ale je to Boží vůle. Je to Boží vůle. A já to říkám všude, kde jsme. Že v našem životě bylo třeba 10-15 situací, kde za námi přišel člověk a řekl nám věc, která by zničila to, co Bůh dělá. Ty lidi neviděli do toho, co Bůh dělá. A Bůh mi řekl, víš co, odejď z Tenerife a jeď do Čech, protože tam ti dám poznat tvoji manželku. Můj nejlepší kamarád přišel a řekl mi, ty chceš jít do Čech? Teď, když Bůh tady dělá takové věci. Říká, to není dobrý nápad. A Bůh přitom řekl, Verče, přesný termín, přesný datum, kde já přijedu. Proto Bůh ti tak klade na srdce, že chce, aby si ho poslouchal. Protože ta poslušnost je klíčem ke všem těm požehnáním, který Bůh má. Proto Bůh řekl a říká, že poslušnost je důležitější než oběti. Protože k čemu je to, že ty půjdeš a řekneš Bohu, víš co, já jdu na 3 dny na půst a potom ti Bůh řekne, já nechci tohle a ty do toho půjdeš. Proto je poslušnost důležitější než oběti. A to, co Bůh chce dělat i v České republice, stojí na poslušnosti Božího lidu. Na oddanosti Božího lidu, kdy ty nebudeš rozumět. Protože Bůh ti neříká, že máš rozumět. Bůh mnohdy žádá věci, které my nerozumíme, proto, aby zjistil, jestli budeme přemýšlet nad tím, jestli má pravdu nebo ne. Proto ti neřekne, jdi do Jericha a dobij ho, ale řekne ti, víš co? Obcházej Jericho.
A ty si řekneš, obcházej, k čemu? K čemu Bůh chtěl po Izraeli věci, které zdánlivě neměly logiku? My máme vždycky tendenci, když Bůh nám něco řekne, přemýšlet. Jeden můj kamarád, který se mnou byl na Tenerife, tak on na Tenerife procházel časem, kdy ho Bůh připravoval na určitý věci a nebylo to pro něj vůbec jednoduchý. A on za mnou přišel jeden den a říká mi, Dani, když Bůh tenhle ten týden něco neudělá, tak já si kupu letenku a jdu do Čech. A já říkám, dobrý, tak prostě, když ti Bůh nic neřekne a nic neudělá, tak si kup. V pátek, asi 2 dny potom, jsme přišli k nám do sboru a pastor náš, když sloužil, tak si stoupil k tomu mýmu kamarádovi a říká, pojď sem, potřebuji něco přeložit, protože on neumí španělsky. A říká mu, Bůh ti říká, nekupuj si letenku do Čech, dokud ti neřeknu. Protože já jsem ten, kdo tě poslal na Tenerife. A já ti řeknu, kdy máš odjet. Radikální poslušnost je klíč k probuzení, který má Bůh v plánu v České republice. A jsou lidi, nemluvím o tomhletom místě, kteří nechtějí Boha poslouchat. Ale Bůh má připravený konkrétní věci a konkrétně připravuje církev. Proto ty si řekneš třeba, v minulosti jsem měl velmi těžký život, velmi těžké okolnosti. Tak ti řeknu, všechny ty okolnosti Bůh hodlá použít. Všechny ty věci Bůh hodlá použít. Protože ty v budoucnu, až Bůh začne dělat ty věci, které má v plánu, nebudeš stát před sádrovým panákem, který nemá emoce. Ty budeš stát před lidma, kteří prochází tím stejným. Proto ti Bůh někdy dá prožít to, co prožívají lidi, kteří ty potkáš v budoucnu v tom plánu, který má. A ty někdy musíš předejít lidi vlastně předem, jako Josef předešel svoje bratry. A ty musíš tou cestou projít před nima, aby Bůh tě mohl použít, aby se mohl zachránit. Takže ti chci říct, Bůh dělá to, že on připravuje svůj lid. A on slyší, podobně jako v příběhu, když čteš v písmu o příběhu Mojžíše, tak čas, kdy Bůh povolal Mojžíše, tak on mu řekl, víš co, Mojžíši, já slyším volání svýho lidu. A víš, proč Bůh udělá všechny ty věci? Protože on slyší tvoje volání. To všechno je odpověď na tvoje volání. Kdy lidi si říkají, já se modlím 20 let a nic se neděje. Se modlím 30 let a nic se neděje. Tak ti řeknu, děje se. A děje se hodně. A bude se dít ještě víc. Ale ten čas, kdy Bůh povolával Mojžíše, tak on mu řekl, já jsem viděl to, co se děje mým lidu v Egyptě. Já slyším volání svýho lidu, když to řeknu v parafrázi. A povolal Mojžíše, aby vyvedl jeho lid z Egypta. A chci ti říct jednu důležitou věc. Když já jsem začínal s Bohem a měl jsem život prostě jakoby v určitých problémech, tak jsem chodil do církve a čekal jsem toho Mojžíše, kdy přijde a kdy na mě položí tu ruku a kdy se to všechno vyřeší tou rukou. A takhle máme tendenci někdy přemýšlet. Bůh pozvedne někoho a skrze něj ta situace se změní. Ale Bůh ti chce říct, přichází čas, kdy ty už nemáš čekat na Mojžíše, protože já povolávám tebe kvůli volání svýho lidu. Protože my někdy koukáme kolem sebe, koho Bůh povolá. Ale Bůh ti říká, já povolávám tebe kvůli volání svýho lidu. To ty máš být ten Mojžíš. Protože představ si, že Bůh tě připraví, ty budeš Bohu sloužit, tak jenom na tomhletom místě je tolik lidí, že když Bůh je bude používat, tak tenhle ten počet je schopný změnit Brno. I když já vím, že všichni nejste z Brna.
Protože co všechno Bůh udělal skrze krále Davida, a to byl jeden. Co udělal skrze Mojžíše, a to byl jeden. A když se Boží církev, Boží lid postaví jako armáda a pochopíš to, že Bůh povolává tebe, tak v ten moment Bůh spustí určitý věci. Ale když ty voláš k Bohu a chceš, aby tě použil a chceš vidět Boží slávu, tak počítej s tím, že Bůh bude vyžadovat i víc od tebe. Bůh bude vyžadovat i víc od tebe, protože ty věci vyžadujou to, aby si s ním trávil čas. Ty věci, které Bůh má v plánu, vyžadujou to, aby ty si Boha poslouchal. 100%. A když ti Bůh říká, pojď a tráv se mnou čas v noci, i když jdeš druhý den do práce, tak s ním tráv čas v noci. Jsem takhle kdysi udělal s Bohem dohodu, asi v roce 2017, a řekl jsem Bohu, já tě chci poznat a chci vidět tvoji slávu a budu tě hledat v noci. A potom jsem to přestal dělat. A vzal jsem Bibli, byl jsem doma na Tenerife a otevřel jsem Bibli a Bůh mi říká, chci ti něco říct. Otevřel jsem Bibli a otevřel jsem ji na verši, kde Bůh mluví k Izraeli a říká, vzpomínám na to, jak jsi byla v mládí oddaná, jak jsi mě následovala na poušti v tom nehostinném kraji. A já říkám, to není zrovna slovo, který jsem chtěl slyšet. Uběhlo pár dní, já jsem doma, otevřu Bibli a nebylo to tím, že bych tu Bibli měl nějak skroucenou nebo nějak jako pootevřenou. A říkám, Bůh, chceš mi něco říct? Znova ten stejný verš, který je v Jeremiáši. Takhle mi ho Bůh dal asi pětkrát po sobě. V rámci dvou týdnů. Pak jsme přišli na skupinku a jeden brácha, který se jmenuje Jesus, který je Bohem povolaný jako prorok, tak ke mně přišel a objal mě a brečel. Držel mě v oběti a brečel a do ucha mi říkal. Ježíš ti říká, mně tak chybí ten čas, který jsme spolu měli v noci. Když ty se odděluješ od intimity s Bohem, to není jenom otázka tvýho srdce. Bůh k tobě má city. A Bůh, když se s tebou setkává, tak protože tě miluje. A on tě miluje tak moc, že když ty jdeš svojí vlastní cestou a neodpovídáš na jeho volání, tak jeho to bolí. Protože i Boha určitý věci bolí. A Bůh nechce jenom ti říct, udělej tohle, tohle, tohle. Bůh si s tebou chce sednout a chce ti říct, tak mi řekni, co tě trápí, co máš v srdci. A chce s tebou mluvit jako někdo, kdo s tebou buduje vztah, kdo s tebou má vztah. K tomu, aby ty si mohl druhým lidem zjevit to, kým Bůh je, tak potřebuješ tuhle úroveň vztahu. Protože Bůh opravdu, on neříká jenom jdi a evangelizuj. S tím máte asi zkušenost, že Bůh třeba rád dává srdíčka. Jo, já třeba, když někde kážu a potom se Boha ptám na určitý věc, třeba ohledně toho kázání, tak pravidelně nacházím srdíčka a to v takové formě, to je nemožný najít. Pravidelně. Protože Bůh s tebou chce mít prostě vztah. A ten vztah je důležitý. A pro Boží srdce je to velmi zásadní, aby ty si z toho vztahu neutíkal. A jak jsem říkal, stejně jako Bůh povolal Mojžíše, tak Bůh povolává tebe. A právě v ten čas, kdy ty půjdeš s Bohem radikálně a budeš se s ním setkávat, tak Bůh ti dá to setkání, jako měl s Mojžíšem. Protože když ty se střetneš s Bohem a budeš se s ním střetávat v intimitě, tak já ti řeknu, já jsem se jednou Boha ptal, proč tě mám hledat v noci. A Bůh mi řekl, mimo to, že já s tebou rád trávím čas, tak je to čas v noci, kdy já brousím tvůj duchovní sluch.
Říkám, a proč to neděláš přes den? A Bůh mi řekl, já to chci dělat v noci. To není, jak já chci, to je prostě, jak Bůh to dělá. No a stalo se to, že tehdy ten Jesus, ten prorok mi řekl z ústy Ježíše, jak mu chybí ten čas, který jsme měli v noci. A já jsem na to nereagoval. Já jsem se nevrátil k tomu modlit se v noci. A pak se stalo to, že jsem přišel k nám do sboru a pastor se za mě modlil a říká mi, já vidím to, že ty jsi s Bohem udělal dohodu. A ta dohoda zní, že ty ho budeš hledat v noci. Říká, Bůh na tu dohodu přistoupil a Bůh tu dohodu chce z tvojí strany splnit. A potom mi řekl, Bůh ti říká, já rozumím tomu, že jsi unavený, ale stejně chce, abys se k tomu vrátil. Víš co? Bůh rozumí tomu, že ty jsi unavený. Bůh rozumí úplně všemu. Bůh rozumí tomu, že máš povinnosti, že máš práci. Bůh tomu rozumí. Ale co Bůh chce, aby přes to všechno ty jsi byl radikální? Aby práce tě nezastavila od hledání jeho přítomnosti, aby tvoje povinnosti tě nezastavily, a někdy je to opravdu hodně. Já mám jenom jedno dítě a už vím, jaký to je, když člověk má děti. Prostě ta poslušnost ze srdce nenucená je to, co tě posune dál. Ten čas s Bohem v intimitě je to, co tě posune dál. A Bůh tě chce posunout. Bůh chce posunout celou církev dál. Pro ty věci, které má v plánu. Ale chci ti říct, že mě velmi překvapilo to, když byly chvály, tak jako Ježíš řekl, že takovouhle víru jsem v Izraeli ještě neviděl, tak já jsem v Česku ještě neviděl takhle silný chvály. Asi jsem nebyl na hodně místech, ale chci říct, že tohle je místo, kde Boží přítomnost je. Jo. A neříkám to všude, kde jsme. Ale tohle je opravdu místo, kde Bůh je a kde Bůh chce jednat. A máte k tomu velmi dobře našlápnuto. Velmi dobře. Ale jako bych viděl v duchu, že jsou tu konkrétní lidi, kteří mají ještě vejít do větší intimity s Bohem, aby tě ďábel nepřesvědčil, že to nemá smysl. Protože za nějaký čas uvidíš takové věci, že si řekneš zpětně, nelituju toho času, který jsem dal Bohu. Nelituju toho, že jsem se rozhodl mu dát úplně všechno. Nelituju. Stejně jako já toho dneska nelituju. A tak, Bůh se s tebou chce střetávat jako s Mojžíšem. Mojžíš proto, aby mohl vést Boží lid, musel být jiný, než byla tehdejší generace Izraelitů. Král David, aby mohl být králem, musel být jiný, než byla tehdejší generace Izraelitů. Neporovnávej se s celkem jako takovým, protože celek není odpovídající tomu, co Bůh chce. Bůh chce, aby si byl jiný. Bůh chce, aby si byl radikální. Jako byli oni. Neporovnávej se s nikým. Protože když v minulosti jsem se já porovnával, tak jsem se porovnával s lidma, kteří na tom byli hůř, i lidma, kteří na tom byli oči, jakoby líp. A potom jsme byli na jedné skupince, modlili jsme se a viděl jsem jednu ženu, která byla zády ke mně. A Bůh mi řekl, dík ní, protože já skrze ní k tobě chci promluvit. A ona se modlila v jazycích a já jsem k ní přišel a takhle prostě jsem byl za nimi zády a říkám, mám do ní šťouchnout, nebo co mám dělat prostě, aby mi jako to slovo dala. A v ten moment, když jsem k ní přišel, tak ona se sama otočila a ještě v moci Ducha Svatého mi řekla, Bůh ti říká, nikdy se neporovnávej. Protože moc k tomu, aby si vykonal to, k čemu tě povolávám, ti dávám já. Proto ti chci říct, nikdy se neporovnávej. Protože vždycky budou lidi, kteří budou na pohled výš a lidi, kteří budou níž. Ty stůj na tom, co tobě říká Ježíš, kým jsi. A tak si zeptám, souhlasíš s tím, že Bůh vyžaduje od každého z nás radikální poslušnost.
a souhlasíš s tím, že Bůh má připravený velké věci. A jsi připravený, že tě ďábel bude chtít zastavit. Že udělá všechno, ale úplně všechno pro to, aby tě zastavil. Ale to všechno není nic v porovnání s tím, co má Bůh. Protože ďábel, co dokáže, tak je mluvit. Ke mně dřív mluvil a říkal mi, ty nebudeš žít, ty umřeš. Ale kdyby on měl moc někoho zabít, tak ti to neříká předem. Proč lidem říká půl roku dopředu, že umřou na rakovinu? Když já někoho chci zabít, tak mi přece nezavolám a neřeknu, hele, za 6 měsíců přijdu, otevřu ti dveře a zabiju tě. Ďábel mluví, protože je to poslední, co mu zbylo. A on potřebuje tvoje uši a tvoji víru, aby ty si uvěřil tomu, co ti říká. Protože Ježíš ho úplně odzbrojil, ale nezakázal mu mluvit. Což je škoda. Od toho Bůh ti dává svoje slovo, aby v moment, kdy on mluví, ty si ho vzal a řekl si, víš co, pravda už je dávno daná. A ta pravda je ta, že Bůh tebe vyvolil a tebe vybírá k věcem, který má v plánu. Já vím, že tu je jeden konkrétní člověk a mám to prostě od Boha zjevený a potvrzený, že je tu konkrétní člověk a je to muž, který uvažoval nad tím, že spáchá sebevraždu kvůli okolnostem, které jsou v jeho životě. A já nepotřebuji, aby si šel dopředu, nebo aby si tady byl veřejně vystavený, ale chci ti říct to, že Bůh slyší každý jedno slovo, který ty mu říkáš, a že Bůh situaci, kterou procházíš, tak změní. Já nevím, kdo to je, ale vím stoprocentně, že ten člověk tady je. Stejně jako tu jsou mamky od těch dětí, který Bůh chce přivít zpátky k ním, ale kterým Bůh říká, že máš nechat toho svého syna na oltáři, ať Bůh může dělat, co chce. A já bych chtěl požádat, jestli schval, můžou jít nahoru, ale ještě budeme pokračovat chvilku. Já někdy, když chodíme někam kázat, tak mě Bůh úmyslně neříká předem to, o čem mám mluvit. První důvod je ten, že on chce, abych byl 100% závislý na něm a na tom, co on říká. Druhá věc je ta, že on mnohdy chce mluvit sám. Ale to, co Bůh ti chce říct dneska, je to, že pro některý lidi dnešní den má být určitým před a po. Klidně vyberte nějakou chválu, který se dá mluvit. Jo, nějakou tiší. Nemusí být úplně tichá. Tak vyrovnaně. Přiměřeně, tak. Já tě požádám o jednu věc. Ještě stoupni si, jestli chceš. A budeme se teď modlit ještě všichni společně.